Tady ten legendární Spider-Man. Losčík, jak se mi mu vysmál minule. Ten byl dobrý, hochu. Ten tady sice vypadá vtipně, ale ten byl dobrý. V té době to bylo high-endový oproti těm malým vojáčkům, který měli slepený nohy. Tohle byl borec, akorát tenhle týpek to má nekompletní a nemá tam k němu tu nasazovací masu. No koukej, tady je i s wrestlerem, podívej se, jak je chudák vylágrovaný. Jak má tu převlečenou jenom tu jednu ruku. To je zase nekompletní, oni to úplně zničili. Ukažte mi kompletního toho Spidermana. Co máš, to jsou dobrý nohy, co máš proti jeho nohám? Jak ten týpek po operaci nohou. A oni ho jenom neumějí napolohovat, ty s ním musíš udělat pořádný psí kusy. Ale bylo to hustý, jako v té době, jak měl prostě tu oblíkací mikinu na sebe, tu gumovou, a k tomu měl buď tu wrestler. Hele, tady je, tady. Ale to je nějaký jak má roztrženou tu mikinu prostřelenou. Jo, on totiž nemá ty kalhoty. A měl takovouhle masku a pak měl tu Spidermanskou, že jo? A hlavně to dělal Toy Biz. Hele, jako dítě máš představivost a připadá ti to super realistický, vole. Vypadá prostě jako Brad Pitt.